turisté a přátelé jesenických návratů. Dnešní trasa vám ukáže sousední pohoří Jeseníků, nejzápadnější část Rychlebských hor, které se rozkládá v okrese Jeseník a Šumperk. Vypravíme se na malebnou vyhlídku Medvědí kámen. Parkujeme u železniční stanice Lipová lázně Jeskyně. Po této cestě se dostanete k jeskyním na pomezí. Načerpáme nějaké informace o této lokalitě. Naučná stezka Šrot Priznic. Vincent Priznic vybudoval významné lázně Priznic na Gräfenbergu, Johann Šrot zase v Dolní Lipové. Zde se dozvíte, jak se dříve léčilo, anebo uvidíte zajímavé historické fotografie. Stezka propojuje obě lázeňská místa Lipová lázně a Jeseník. Pod samotnou vyhlídkou můžete obdivovat náprstník červený, který tu roste. Ale netrhat, prosím. Tímto směrem se za chvíli vydáme. Ti, co sem pojedou vlakem, vystoupí ve stanici Lipová lázně Jeskyně. Broukám si jednu píseň od Vabyho Daňka. Víte jakou? A už jede vlak. No to je bezva. Vlaky tady mají i svá jména. Ale žádní turisté nepřijeli. No co, třeba někoho potkáme cestou. U stožáru elektrického vedení je turistický rozcestník. Pro nás to dnes bude asi 8 kilometrů krásnou přírodou. Jsou tu také informace pro cyklisty. Dnes budeme vycházet z nadmořské výšky 578 metrů. Dávejte pozor na krátký úsek, který vede po silnici. U této autobusové zastávky se dáme doleva a potkáváme první turisty. Ahoj! Z tohoto místa je vidět vyhlídka Medvědí kámen, kam směřujeme. Je to u toho velkého smrku. Dnes jsme poprvé poznali, co to je, když polom zničí turistické značky. Na druhou stranu nás malé bloudění po lese přivedlo na zajímavý lázeňský okruh. Ale nepředbíhejme. Po malé chvilce se dostáváme k lesu. V lese probíhá těžba a tak jsou volná místa využitá k uskladnění dřeva. Lesní trasy jsou velmi hojně využívány také cyklisty. Blížíme se k místu prvního křížení. Jsme u pomezí v nadmořské výšce 600 metrů. Druhé zastavení nám dodá další informace o tom, co dnes po trase můžeme vidět. Rozcestí nám rozděluje naše trasy. My půjdeme více vlevo. Vpravo pokračuje naučná stezka. Nalezneme zde také turistické značky pro běžkaře. Cesta je pohodlná a jen nepatrně se zvedá. Dnes nám vyšlo krásné počasí. První vyhlídkové místo na masiv Hrubého Jeseníku. Můžeme pozorovat obří skály, šerák, keprník a vosku. Někde tam bude i chata Šerák. Celkovým pohledem do údolí vnímáme okolní krásu. Ulita je prázdná. Šnek bude asi taky na túře. Stále máme v pravé části trasy pěkné výhledy a v dáli vidíme rozhlednu Zlatý chlum, kam se také chystáme. Hurá, druhý turista! A nebo ne? Tak jen venčení psa. Stále nás láká pohled zpět a není se čemu divit. Dávejte prosím pozor u každé hromady klád. Jak se to rozkutálí, už se to nezastaví. Objevujeme krmelec. Koukneme se, co je tam napsáno. Myslíte, že zvířata v této oblasti Jesenicka umí číst? Nebo to je vzkaz pro nás, lidi? Přicházíme k druhému křížení. Je to takové malé lesní náměstí. Turistické značky již vidíme na vzdáleném stromě. To je náš směr. Rozcestník Arnoštův krmelec ve výšce 675 metrů nad mořem je horské sedlo mezi Studničním vrchem a Strážním vrchem.
Les se nám mění také svým porostem. Od startu je cesta stále příjemná a nenáročná. Konečně slyšíme hučet vodu. Odpočineme si tu a dáme napít psovi nebo osvěžíme nohy. Voda je průzračně čistá. Dřevo je zde na každém kroku a v lese probíhá těžba. Nikdy se nepřibližujte do místa těžby, je to velice nebezpečné. Třetí křižovatka nás nasměřuje prudce doprava. Zároveň je tu další krásná vyhlídka. Dole vidíte rozsáhlý závod firmy Omia. Modrá šipka ukazuje směr. Od druhého křížení jsme nastoupali dalších 75 vrcholových metrů a jsme pod Medvědím kamenem ve výšce 750 metrů nad mořem. Charakter cesty se mění z pohodové na lehce náročnější. Ještě pár metrů a díky polomu nám zmizel les a s ním také značky. Místo, kde jsme zabloudili. Správný směr je vlevo do kopce, ale my jsme pokračovali dál lesem k nedaleké lesní cestě, na kterou jsme se později dostali. Při cestě zpět jsme viděli, že trasa je označená sprejem s nápisem Skály. Značení vás dovede na okraj lesa, kde už se vás znovu ujmou turistické značky. My však pokračujeme směrem, kde je v dáli mezi porostem vidět cesta. Nicméně naše odbočení z trasy, jak jsme později zjistili, bylo jen asi 500 metrů. Výhled, který se nám naskytnul, ale stál za to. Naše bloudění po zelené turistické značce nás přivádí k zajímavému místu. Schindlerův pramen, který je součástí naučné stezky Živé vody. Pramen je pojmenován podle jednoho z ředitelů lázní. Deska, na kterou se díváte, je původní. Máme tu místo k odpočinku a informace o stezce. Je to 7. zastavení na trase. Podle mapky je na stezce asi 17 pramenů. A vidíte, že už jsme docela blizoučko k naší vyhlídce. Podle informací je v okolí na 60 pramenů a dalších 30 v oblasti Zlatého chlumu. Máme načerpané vědomosti a v pohodovém tempu pokračujeme. Dostáváme se na další křížení, které nás již přesně nasměřuje na vyhlídku Medvědí kámen. Stojíte nad Schindlerovým pramenem ve výšce 900 metrů nad mořem. V lese objevujeme zajímavý směrový kámen nebo kilometrovník. V případě, že vás potká déšť, je dobré vědět, že kousek od vyhlídky je zastřešené odpočinkové místo. Po této pěšince jsme za 5 minut na vyhlídce. V dáli již vidíme označení turistickým rozcestníkem. Při pohledu na rozcestník je nám jasné, kudy jsme měli k vyhlídce přijít. Medvědí kámen je vyhlídka na Rychlebské hory, Žulovsko a Hrubý Jeseník. Výška vyhlídky 907 metrů nad mořem již od 19. století přitahovala lázeňské hosty. Vrcholová kniha je chráněna proti dešti a obsahuje zajímavé vzkazy. Nechali jsme tu duši, ale přežili jsme. Nebo boží výhled. Za nás to bude jen krátké. Jo, a děkujeme značkařům ze Šumperka. Kniha je zabezpečena a uložena na své místo. A teď už jdeme na ty nádherné výhledy. Zjistili jsme, že vyhlídky jsou tu dvě. Ta první, na kterou půjdeme, je více vpravo. Pravá a levá část vyhlídky je opatřena zábradlím, ale dávejte na sebe prosím pozor. Medvědí kámen je soustava skalních útvarů. Je zde dobrá viditelnost na značnou část Rychlebských hor. Také uvidíte Hornolipovskou hornatinu, kde je nejvyšší horou Smrk 1125 metrů nad mořem. V popředí pak horu Smrčník s vápencovými lomy, ale samozřejmě pohoří Hrubého Jeseníku, masiv Šeráku a Keprníku.
Ramzovské sedlo má dobré identifikační body. Větrné elektrárny v Ostružné. Levá část má trošku užší přístup a schod. Ale odměnou vám bude nádherný výhled. Dávno už jsme zapomněli na bloudění a vychutnáváme tu krásu kolem. Je až neuvěřitelné, jak strmě jeseníky nastupují přes obří skály na Šerát. Z vyhlídky jsme to vzali zpět po cestě, kterou jsme měli využít i na cestu sem. Zlaté skály, na nich jsou značky. Tady vítr nemá šanci. Cesta je docela strmá. Objevili jsme tady i další zajímavé místo k výhledům. Lesní cesta nás zavádí do míst, kde již nejsou turistické značky. Tímto se vracíme o několik minut zpět, kde jsme vás upozornili na tento problém. Byl to bezva výlet a túru jsme si parádně užili. Těšíme se na další společnou trasu. Ahoj!